venku. Lukáš, vypadá to, že je venku. Ano. Je tam trojice šestibodových jezdců a z těch šestibodových jezdců se bude radovat Jesper Jensen, protože má jedno druhé místo a pak dva dvoubodové zisky. Což je víc než určitě všech šest závodníků do toho bude s tím, že jdou vyhrát zrovna. Takže tam si myslím, že tam bude opravdu mela, bude se na co dívat a bude to plnohodnotná rozjížka. Tuto jízdu Aleš Driml vyhrál, i když neměl úplně nejlepší start. Aleš Driml ve finále, to není velké překvapení. Velké překvapení je, že Lee Adams není ve finálové od druhé strany vnitřního oválu. A vypadá to, tam byl kontakt loktem a vypadá to tedy velmi, velmi do místa. Pojede poděkovat divákům, tleská před hlavní tribunou. Diváci ho hnali tady dopředu, to byl krásný manévr. Co ty lokty, nemůže rozhodčí napomenout některé závodníky za takové manévry? No tak to já si myslím, že to dneska k ploché dráze patří, ta tvrdost je tam samozřejmě, se stupňuje rok od roku. Pokud tam jsou jenom lokty a není těmi loktami zapříčiněn pád nějaký, tak to samozřejmě se musí tolerovat, protože to je trend všech sportů, které jdou dopředu, tak vlastně ta tvrdost je tam. Tak, je tak. On bude mít tady hodně těžkou úlohu, protože jede v sevření dvou mistrů světa. Měj přilby, Hans má prostě místo žlutý, má zlatou. Teď bude odstartováno, sledujme tady Aleš Drimla s modrým polokem a vypadá to, že to tam bude Aleš, ale předtím se dostal Nicky Pedersen. Nicky Pedersen první, Aleš Drimla zatím druhý a Jason Krampy až na čtvrtém místě, to vypadá, s Kotnikou se dostal na třetí. Teď je to pole takové neurovnané, nevyrovnané, ale Aleš Driml jede na druhé příčce. Teď se maličko na moment nechal předjet Scottem Nicholsem a Scott Nichols ještě útočí Scott také je na Nickyho Pedersena. Scott je hodně rychlej a myslím si, že jestli pojede to samý, jak jel, teď to je první kolo, tak vyhraje. Je to trojnásobný mistr Velké Británie, takže je to velmi zkušený závodník, ale teď se dostal na první příčku a ještě trošičku vyvedl z konceptu Nickyho Pedersena. Aleš Driml je zatím na medailovém umístění, jede na tom třetím místě. Ještě to vypadá, že se bude snažit zaútočit na Nickyho Pedersena, ale mezi jezdci už se vytvářejí tak trošičku rozestupy. Tady by mohla být jediná výhoda v tom, že Scott Nichols by s Nicky Pedersenem bojovali o to první místo, ale Driml by se toho mohl pokusit využít. No já myslím, že tam už je takovej, samozřejmě by to bylo dobrý, ale tam už je takovej rozestup, že opravdu by se musela stát kolize mezi prvními dvoumi jezdci, aby Aleš je dotáhl, ale... Scott Nichols je vlastně nejúspěšnějším britským jezdcem, říká se o něm, že by měl být nástupcem Marka Lorama, což potvrzuje i zde na tomto proslulém pardubickém pokladrážním oválu. Ale nemůže jít úplně v klidu a máme tady cíl, takže první projel cílem Scott Nichols, druhý Nicky Pedersen a třetí Aleš Driml. Takže vidíme tady vítěze dnešního závodu Scotta Nicholse, který patří k té nastupující generaci. Hlavně tato dráha teďko na finále, jak byla, v jaký byla kondici, hrozně nahrávala Scottovi, protože to je travař, který je zvyklý jezdit na hlubokých dráhách a ten rádius vlastně mu vyloženě naznačoval, kudy má jet a v té hluboké dráze se cítí jako doma. Tady byl ještě Aleš Driml na druhé příčce za Nicky Pedersenem a před Jasonem Krampem, no a vidíme ze zadu, jak se tam protlačil Scott Nichols s tou vnější stranou. Ono, závodníci se báli hodně jezdit tím vnějškem, tady je vidět, že přeci jenom došlo i k nějakému zpomalení, to ještě nebyl ten útok Nicholsův na první místo, ten přichází až o malou chvíli později, protože tady útočí zatím ještě na Aleše Drimla, ale z této detailní studie vidíme, že ta plochodrážní špička v tomto 57. ročníku závodu o zlatou přilbu byla hodně, hodně vyrovnaná, každý do toho musel jít 100% a naplno.
to určitě, to je o tom ta plochá dráha je a speciálně Zlatá Přilba, kde vlastně se trápíte celý závod, abyste se dostal do finále. A když už vlastně jste unaven, tak musíte ještě podat maximální, dá se říct 110% v tom finále a zmáčknout se a prostě těch 6 kol, což je zabiják, protože jste zvyklí na 4 kola, tak nějak je to vžitý už tomu i tomu pro ten organismus a těch 6 kol je nesmírně dlouhý, když jedete první, tak vám prolítne hlavou všechno možné na světě, co se může stát a jestli vydrží motorka, jestli nebouchne guma, prostě cokoliv se může přihodit. A je na třetí příčce, tedy Aleš Driml si vystoupí na ten bronzový stupínek. Z vítězství se raduje Scott Nichols a druhý je Nicky Pedersen. No a my máme na ploše před stupně vítězů připravený další rozhovor. Scott Nichols, dnešní vítěz. Congratulations, Scott. How do you feel? Oh, happy. Really happy, you know. I've not had much luck at this meeting in the past, you know. I've never done very well, but today everything worked good for me, so I'm a real happy man at the minute. Nastoupil do závodu dneska bez tréninku a prostě je vidět, že profesionalita na této úrovni je na místě, protože se dokázal s ním vyrovnat a našel si tu stopu, kudy tady vede ta rychlá a byl druhý. Brit Scott Nichols tedy narušil tu dlouholetou nadvládu australských závodníků, kteří zde vyhrávali od roku 1997 a vypadá to tedy, že jemu ta Zlatá Přilba tak trochu sedne. Ta trofej, kterou předává místní klenotník a výrobce této přilby Lejhanec, se hodně za ty roky změnila. Má nějaké čestné místo ve vitríně u závodníka, jakým je náš dnešní spolukomentátor Antonín Kasper? No má, samozřejmě má, je v prostředku mezi všemi. Je to takový ředitel závodu a manažer toho závodu, který schání vlastně celou tu světovou špičku, gratuluje nejlepším třem finalistům. A Jevžen Erban je právě takovou tou dobrou duší závodu o Zlatou Přilbu. Dokáže si jezdecké pole představit Zlatou Přilbu bez něj? No, já si myslím, že asi ne, protože vlastně ale teď už hymna na počest vítěze.